dámy. Naše rada rozhodla, že sušenky si zaslouží jenom 3. Holky, za to, že se nazbírali tady tyhle větve, se s váma rozdělím o jedinou sušenku. Je to sušenka Manér. Jo! Jo! Jak to uděláme? Tadyžně jídlo potřebujeme. Mačetu potřebujeme. Mačetu? Tady. Ne, každá si kousnem. Tak na to koukám. Hele, teď jsem to tady tu a ještě mám na prstí. Hej, to si kousnu. To si ne. Kdo měl ten oheň?